Dobrý den, milé pletařky a háčkařky. Dnes potěším ty z vás, které pletou ponožky, ať už podle mých videí, nebo na pěti jehlicích podle sebe, nebo jakkoliv, ale prostě pletené vlněné ponožky, které pletou a které nosí, nebo jejich blízcí nosí a mají problém, jako mám problém samozřejmě já, že protože je miluju a nosím je stále a nosím je až do roztrhání těla, tak se samozřejmě jednoho dne stane, ať máte sebe kvalitnější přízi, že nastane toto. To znamená, začnou se vám tady prodírat většinou paty, možná někomu i špička, nebo vlastně celý ten spodek, ale já mám třeba klenbu dobrou, takže mě se prodírají takhle paty. Samozřejmě můžete začít štupovat, ovšem, kdo někdy nosil štupované ponožky, tak asi ví, že prostě takové ponožky tlačí. A je to docela běs je nosit, takže to já nesnáším štupované ponožky, proto jsem samozřejmě hledala nějaký způsob, jak je opravit, protože plést další a další nové, samozřejmě to dělám, ale ty moje oblíbené, které miluju a které nosím, nebo třeba jenom tak do lesa, do pohorek, na houby a podobně, nemusí být ty krásné nové designové, takže si spravuju tyhle ty starší ponožky. A spravuju je takovým způsobem, že na nich udělám takovouhle krásnou pletenou latu, takový náplet, který se nabírá přímo do těch okté ponožky, potom se postupně plete a připlétá tady k těm krajům, nepřišívá, ale rovnou připlétá a potom, když se uzavírá, tak se rovnou připlétá zase takovýmto způsobem k té ponožce. Tady tento šef je jenom potřeba si dát pozor na to, že samozřejmě přece jenom je to takové řešení, které by mohlo trošičku tlačit a proto nesmí být v polovině paty. Musí být až za patou, respektive tam, kde právě ta klemba způsobí to, že ta noha je tam, tam má tu proláklinku, takže vždycky musíte tu latu udělat dostatečně velkou. To znamená, že ani třeba nenabíráme takovou jenom malinkatou, ale nabírám to přes celou šířku té paty, aby právě mě potom třeba ty boční šily nebo tady tenhle ten právě netlačily. Tenhle bývá v pohodě, ten, co se nabírá, ale spíš tady ty boční a ten krajní. Já jsem tady samozřejmě to zalátala nebo zapletla jakoukoliv prostě přízí, které mám zbytek. Samozřejmě, že pokud pletete ponožky třeba 38 a zbyde vám, protože to vám zbyde určitě ze 100-gramového klubička, tak je dobré si to schovat právě pro tyhle ty případy, pokud je teda samozřejmě ty zbytky nevyužíváte na různé deky nebo jiné věci. Takže já jsem si neschovala tohleto, upletla jsem z ní malé ponožky pro dceru, takže teď jsem prostě chytla jakýkoliv takovýto zbytek, protože ty ponožky už skutečně budu nosit jenom buď na doma, a nebo do postele, nebo prostě do těch pohorek na ty houby. Takže mi to celkem jedno, nemusím dodržovat žádné estetická pravidla. Tady jsem si to ještě nezapošila, protože prostě hned, jak jsem to neupletla, tak vás to jdu naučit. Takže samozřejmě logicky cancůrek si potom zapošiju tady po boku nějakým neviditelným způsobem jehlou na sešívání úpletu a mám takhle krásně spravenou ponožku. Jinak ta ponožka samozřejmě zevnitř vypadá úplně stejně jako předtím. To znamená, nic jsem předtím nesešívala. Vidíte, že tady je to prodřené právě trošičku a nic jsem předtím neopravovala. Nechala jsem to tak, jak to je, protože tohleto řešení samozřejmě všechno spraví. A vzhledem k tomu, že vůbec neprodírám špičky, tak si myslím, že budu ještě muset moc dlouho tyhle ty ponožky nosit, protože já jsem je tak moc milovala, že jsem je prostě nosila pořád a pořád a pořád, ale i tak mě vydržely dvě sezóny, takže si myslím, že to je výborný. Ale tohle opravení samozřejmě funguje. Tak, teď jak budeme postupovat? Vezmu si jehlice, samozřejmě optimálně takové velikosti, jaké jsem pletla ty ponožky. To znamená, já už si to teda nepamatuju, jestli jsem tyhle pletla na 2,5 nebo 2,25, ale vzala jsem si 2,5. Vzala jsem si nějaký zbytek prostě příze a teď jak budu postupovat. Tak, teď si trošičku malinko přiblížíme obraz, abyste dobře viděli, protože já budu nejdřív vezmu do ruky ty jehlice samotné a budu nejdřív nabírat očka. To znamená ta očka, která chci
která chci potom vlastně nabrat do nich tu přízi. Očka budu nabírat takovým způsobem, že si vezmu tu jehlici. Tady vlastně mám ty dírky, ty mám až někde podsuť, takže bych si potřebovala nabrat tady tuhle tu linii přibližně. Takže já si vezmu a teď budu vždycky nabírat, tady jak je oko, klasické oko tvoří takové Včko. A já vždycky budu nabírat jednu část toho Včka takovýmto způsobem, ano. To znamená ne obě, ne takhle podebírat, ale vždycky jenom tu jednu část toho Včka. Tak, udělám to tak, že si tady někde na boku prostě začnu a teď si budu takhle vedle sebe, doufám, že to bude vidět, já teda to dělám takhle na dálku, abych vám tam nestrkala hlavu. No samozřejmě je na to potřeba si vzít brýle, což my, kteří jsme obrýlení teprve krátce, neustále zapomínáme, takže pak tady do toho koukám a té 3/4 dioptrie mi prostě chybí. No a tímto způsobem takhle budu si nabírat celou tu, jako není to žádná příjemná práce, upřímně řečeno, jo? Zvlášť když ty ponožky samozřejmě byly nošené, tyhle jsou vyprané, ale a samozřejmě, že vždycky to vyperete, ale oni jsou takové trošku tím nošením jakoby zaplstěné, jo? Takové jako hutné, řekla bych, takže je to docela jako problém. Teď samozřejmě hledám ty Včka v těch zaplstěných ponožkách, ale ono, nemusíte se jako trefit nutně vždycky do toho správného, někdy můžete vzít jednu tu nit a po druhé druhou, ale důležité je, abyste si prostě nabrali nad tou dírkou, abyste, já se teda tady jsem docela jako blízko toho prochozeného místa, na té druhé ponožce to je vidět, že prostě chodím každou nohou trošku jinak, ale víš, už moc nechci jít, aby mě to zase netlačilo v botě potom vzadu, takže já jsem tak na hranici. To je o to, kde to máte samozřejmě prodrané. Pokud byste prodírali vzadu, to je zadní část paty, tak zkrátka si to naberete nad tím problematickým místem a budete plést a vyspravovat. Tak, nevím, doufám, že to bude na tom videu dostatečně vidět. Já se s tím teda tady opravdu drbu, to se nedá jinak říct, ale prostě výsledek musí být takový, že musíme nabrat co nejlépe. Já jsem přeskočila, takže se vrátím. Co nejlépe ta oka v té ponožce. Tak zatím tedy bez příze, jak říkám, jenom tou jehlicí. Potřebujeme k tomu buď kruhové jehlice, nebo jehlice ponožkové, tedy takové, které půjdou teď tím úpletem prostrčit, protože já sice nabírám takhle, ale teď si tu jehlici protáhnu a začnu plést na tom druhém konci. Jo? Takže s klasickými jehlicemi rovně by to moc teda nešlo. No. Takže takhle jsem si to nabrala. Teď si tu jehlici právě takhle. Já si to zase kousíček oddálím, ne naopak, tak. Tak, teď si protáhnu tu jehlici. Takhle si tam prožďouchám, moc to nejde teda, jo, jak jsem říkala, je to práce, ne teda. Ale ono už potom to půjde dobře, protože potom už prostě budeme jenom plést obdélník, který budeme tady připlétat na těch krajích, jo. Takže vezmu si přízi. Vezmu si tuhle tu druhou jehlici. Tak a teď budu klasicky, ani si to zatím nikde nezavazu, neuzluju a tímto způsobem prostě opět si vás trošku přiblížím. Nikdy nevím, na kterou stranu, jo, na správnou. Tak, takže bych se vešla do obrazu. Takže tímto způsobem klasicky teď přepletu hladce ta oka, která jsem si nabrala. Někdy je to... Trošku se s tím samozřejmě musím poprat. No, to nevadí, výsledek bude samozřejmě stát za to. Takže tímto způsobem si ta nabraná oka přepletu hladce. Nechce potvora, tak už. Jako teoreticky byste měli mít stejný počet ok, pokud pletete na nějakých 56, třeba, to je takové časté docela,
28 a 28, to znamená 56 ok, tak vy byste v podstatě tady měli mít nabráno 28 ok. Já vím, že něco jsem tam malinko asi přeskočila, ale my teď chceme zachránit to, co bychom normálně vyhodili, takže jako nemusí to být úplně výrobok presného strojárstva, ale mělo by to trošku jako... Nemělo by to vynechávat moc, protože byste samozřejmě potom měli tu záplatu podstatně menší, jak tu ponožku, a to by nemuselo dělat. Už mám teda dopíchané prsty krásně. Jako práci na to moc ostré jehlice asi to bude trošku nebezpečné, ale už se blížím ke konci v každém případě. Potom už to půjde všechno lépe, jakmile budu mít nabranou tady tu první řadu. Tak i poslední oko upletu v tomto případě, jo? Výjimečně, zcela. Tak, teď jsem si přepletla a mám nabrána ta oka. Otočím. A budu přeplétat obratce. Toto oko už jsem tady upletla, takže to už nepletu. A teď budu tady přeplétat obratce na druhou stranu. Teď vlastně nebudu vůbec si všímat, normálně pletu tam hladce zpátky obratce. Jediné, co budu teď celou dobu řešit, budou ta krajová oka, která vám teď za chviličku ukážu, jak budeme připlétat ty kraje. Tak, teď tady mám ten volný cancourek, takže si upletu tady ta oka, včetně toho posledního, které si samozřejmě takto přitáhnu. Tak. A tady ten cancourek jenom takto zavážu, abych si to přichytila. Nedělám tam žádné další uzle. Tady si potom takto ustřihnu na takový nějaký... Já ho tam nebudu nikam zapošívat, já ho prostě... Ježiš, to mám tupý ponožky, hrůza. Tak, budu to samozřejmě pouze... To tam nechám prostě viset a potom to přepletu tím obdélníkem. Tak a teď jak připlétat k tomu boku. Takže my jsme tady píchli do nějakého oka, potom jedno oko vynecháme, a to druhé, tak to nabereme. Teď si vlastně vezmeme to očko, upleteme ho a to pravé přes něj přetáhneme. Trošku si to na té jehlici takhle utáhneme, aby jsme to neměli volné. A pleteme hladce na druhou stranu, kde vám ukážu, jak si připleteme ten levý bok. Teď připlétáme pravý bok. A budeme připlétat levý. Tak, mám poslední oko na jehlici. Teď si takhle vlastně přes to oko k sobě blíž, si takhle zase jedno vynechám a jedno si takto podchytím. Teď upletu to, co jsem na té jehlici měla, na té levé, a přetáhnu, takhle to jakoby přetáhnu přes to. Nemusíte se bát tady toho poměrně volného oka, to se potom tím pletením zase ztratí. Tak a teď opět přeplétám obratce. Tak, já bych se ještě trošku chtěla vrátit k tomu, z čeho pletu. Pletu tady ze zbytku tady nějaké ponožkové příze. Musím upozornit na to, že kdo se nechal přemluvit a začal plést ponožky z ponožkových přízí, tedy 75% vlny a 25% polyamidu, ten už ví, že prostě proti akrylovým přízím je to nebe a dudy a prostě zůstává u těchto ponožkových přízí, byť jsou trošku dražší. Pokud spravujete, tak musím upozornit na to, nepletu poslední oko, ano, pouze jsem ho sejmula z přízí před prací. Musím upozornit na to, že musíte opět použít tu ponožkovou přízi, abyste ji zase hned neprošlapali, aby ta lata na to, aby prostě tady to vyspravení za něco stálo a chvilku to vydrželo. Takže opět ponožková příze speciální z 25 polyamidu, 75 vlny
a určitě vám to zase chvilku vydrží. Tak, teď si zase znovu zopakujeme, jak se dělá krajové oko. Takže pod tím oko toto máme nabráno, toto ne, toto nebrat, až tady tohleto zase to oranžové. Tak, upleteme to krajové oko, které jsme předtím nepletli a toto přes něj přetáhneme. Tak, trošičku si to zase utáhneme na jehlici a přeplétáme opět hladce. Co se týká jehlic, tak jsem teda zoufale teď hrabala ve všech skříních, které mám plné pletacích potřeb a zjistila jsem, že nemám vůbec žádné 2,5 volné, na všem něco je. Takže jsem zvolila tady úplně poslední možnost, což jsou tyto hliníkové jehlice. Jsou to úplně nejlevnější hliníkové jehlice od firmy Nitpro. Jmenují se Basic, aluminiové, to znamená hliníkové. Teď opět přerušuju jedno oko neupletené na levé jehlici. A teď jedno jsem nabírala, jedno vynechám a jedno oko tady na té ponožce podeberu. Teď toto oko upletu a tak toto protáhnu. Tak. A vracím se obratce. Takže zpátky k jehlicím. Toto jenom snímám, jo? Znovu nepletu. Jsou to basic jehlice, opravdu velmi, velmi levné jehlice. Já od nich malilinko odrazuji, i když ještě pořád jsou tisíckrát lepší, jak ty, co se prodávají v klasických galanteriích. Vidíte, že přechod toho lanka je poměrně velice dobrý. To lanko je také takové standardní, možná malilinko tuší, ale malilinko. Jenom, jestli jste si všimli na začátku toho videa, nebo já vám to ukážu, až teď dopletu řadu, tak já mám ty jehlice prostě šíleně posohýbané. Je to proto, že ten hliník je poměrně měkký. Je to hliník, který není nějak zvlášť, tak poslední oko pouze snímám. Není nějak zvlášť dál upravovaný, eloxovaný, leštěný, tvrzený, nic s ním není děláno. Takže ono se, jak si potom může stát, že ta jehlice vypadá takhle. No, takže rozhodně doporučuju na jehlicích, pokud jich nemáte tisíce a tisíce doma jako já a potřebujete občas vyhrabat i takovéhle, tak úplně tak zase nešetřit, je to váš výrobní nástroj a pokud je máte v ruce denně, tak stojí za to si trošku dopřát kvalitu. To znamená, můžete samozřejmě mít hliníkové, máme v nabídce od firmy Nitpro třeba Alucink, psáno Aluzink, ty jsou také hliníkové, jsou z takového barevného eloxovaného hliníku, jsou s kovovou špičatou špičkou, ne tak měkkou, jako jsou tyhle ty, a jsou nějakým způsobem upravené, což technologii samozřejmě neznám, ale nedělají tohleto, to znamená, že se vám nebudou ohýbat. Já tady sáhnu pro jiné ponožky, které mám rozpleteny, to jsou ony ve 2,5, vlastně identický výrobce, jiná řada, malilinko jiná cena, ne o mnoho a naprosto nebe a dudy, jo, takže i to lanko, jestli je vidět na tom videu, aha, ne, není, protože to zkusím takhle ukázat, to lanko je tady tenší v té levé ruce u těchto Alucink, zatímco tady je takové silnější a tím pádem i trošku méně ohebné. Tak, ale samozřejmě toto jsou jehlice, na kterých upletete naprosto cokoliv, jsou skvělé a rozhodně nechci nějak pomlouvat, ale z těch všech, které nabízím a prodávám, myslím, že tyhle v nabídce možná ani nemám, ale dám je tam a nejsou špatné, třeba ve větších velikostech zase nejsou tak drahé, jako potom ty jiné druhy jehlic. Tak zase tady oko, které jsem použila, oko pod tím nic a tady budu nabírat upletu, oko a toto přesně přetáhnu. A opět pletu hladce. Tak, teď chviličku se vzdálím. Upletu celou tu platu. A až přepletu prostě dostatečně velký úsek, abych se dostala za patu, to znamená až někam sem, aby mě právě tady to ukončení
tady tohleto, protože je to řetízek a je takový plastický a rozhodně by mohl tlačit, pokud by nebyl až jakoby za patou, to znamená skoro uprostřed té šlapky. Tak se k sobě potom vrátíme, až to budu mít upleteno a já vám potom ukážu, jak, tak to budu plést sem přibližně, jak to potom budu připlétat a ukončovat tu latu tady na téhleté ponožce. Já si myslím, že tohleto je výborný tip na zužitkování všech starých onošených a prodřených ponožek. Někdo je nosí do roztrhání těla, i když má obrovskou díru na patě, ale ono mu potom do té paty je zima a lepí se mu na podlahu a rozhodně to není dobré řešení. Takže spravovat ano, štepovat ne, štepování tlačí a popravdě řečeno, mě štepování nikdy nebavilo ani ve škole, ani doma. Štepoval krásně můj tatínek, u nás v rodině to dělal můj tatínek, takovéhle práce. Mělo to strašně úhledné, byl to strojař, bylo to strašně krásné, ale stejně to tlačilo, takže celkem výsledek byl stejný. Tak, jehlice, příze, všechno, co potřebujete, i když na tohle to potřebujete jen samé zbytky, tak koupíte na www.katrincola.cz. Těším se na vás při dalších videích, kterých mám v hlavě milion a roztočená už nějaká také jsou. A těším se na vás příště, na shledanou.